Čau, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A po dlouhé době vás vítáme u další parkour mapy. Tahle mapa se jmenuje Glass Map. Odkaz na její staží máte zase v popisku videa, že se můžete podívat. Tak jo. Čili já si pouštím stopky. Dneska máme pátek 7. července. Teďka je čtvrt na 11 dopoledne. 10:10 máme. Tak stopky běží. Tak jaký máš shadery? Čekapik 13v6 height. Jo, že pokud se pokazí, máte zase v rohu Dazekiu v pohled, klasika. A tady vidíte, že mapa byla vytvořena 22. května 2016, moje 7:45 večer, takže víc jak rok stará. A tady máme mapa, po mapě, spawn, pravidla, tak co pak chceš číst? Tak, nevím, to něco. Pravidla asi. Nevidím těch shaderů. Já jsem to svítil, no, tak to čítaj ty. Ok, takže game od 0 máme, peaceful máme, ničit bloky máme, ničit mapu ne, nepokládat bloky ne, užívat si mapu, ano, mít nervy, taky občas, osmička dokončit mapu, to mi vždy. A, je pvpčko. Není. Ne? Aha, to se hovoril taky zvuk. Mapa opět výhradně pro Gora a Megazekira, o mapě mapa pro jednoho až dva hráče. Ahoj, já to jsem opět já, vaše stará známá Lucka a mám tu pro vás už ani nevím kolikátou mapu a tato mapa se jmenuje Glass Map. Není moc těžká, ale je celkem dlouhá. Má celkem 6 místností a v každé z nich je, jak už to obývá, ano, je tam parkour překvapivě. Jo, díky. Tak snad se vám bude opět dařit. Stavila jsem tuto mapu kolem 3 až 4 hodin. Doufám, že se vám ji podaří dokončit, i když ji asi budete mít na dvě videa, jelikož jedno by bylo dost dlouhý. No uvidíte, to už nechá na vás. Hodně štěstí. Taptum za početí stavby mapy 22.5.2016-19.47. Datum dokončení 5.6.2016-16.38. Co pak tu máme? Pokud se kdy nechce nebo nemá místo, tak natáčet nemusí, zůstanete po celou dobu spolu. No já jsem ho poprosil. Tím už problém nebude. No ne, no. Máš první checkpoint, doporučuji se vyspat, protože v první místnosti je láva. Nechceš spát? Tak je první místnost. Oh, láva. Oh, tady mám bloky nad hlavou, to není dobré. Jak to je? Ty vole. Chceš si dávat spawn point? Spawn point. Já si spawn. Jirok. Od minule jsem updateoval server na verzi 1.12, stejně jako Let's Bot, sakra už jsem spadl. Au. Ne, zase jsem spadl. Uvidím prvou chybu. Jakou chybu? No to. To to neskočíš. Jedině tam. Nebo to tam máš bok. Jo. No já neskočím ani sem, takže to je jedno. Dobře si to nesechytí, že tento bok stál. No. Aspoň to vytal, ale nemusím dávat kill stále. No, to je výhoda aspoň. Tak. Ty, já už jsem tam byl, ale přeběhl jsem to. Fuck off. Jo, jsem tam. Tak, tady si hnedka uložíme pozici. A teďka říkáš tam do toho rohu, jo? No. A to jsem se musel rozeběhnout. Ne, kde to jsem? Aha, no tak jsem se rozběhl, proč? Ach, už to začíná. Ne. No, já jsem od minulé parku nehrál, nevím jak Zekir. Ani já. Co na tom jsem survival. Já no, koukal jsem teďka dopoledne na to video. To jsou včera videa. Oh my god. Krát je Kir? No. Proč se to nazval série 1? Teď to není první série. No bo tam ty ostatné to bude taky série, že jedna video, no. Já jsem to vyxkoval, to je části. No prostě se XX, nebo 0X a něco také. Ty vole, jak to nejde skočit. Ne, no, že to potom nikoho může mást. Jinak, když jsem hrál na novotko, hej, tak to dopadlo, to je 10 hashtag, no, tak 4400 venko.
No teďka tady asi, nevím, už půl hodinky, jsme byli na TS-ku a Zeky byl v bitkách. Jsem hantě třetí mark, no teď je světka, já to si dokončím potom ještě. Jo, teďka to má nějakých necelých 91%. 960 něčo, 963 asi. Ah, tak teď se to vseklo. Najvěc jsem o 975. Jo, tak na teďka to šlo po procentu, takže to máš dobré. No tak dáš 4000 damage a prostě percento hra. A teď jsem dal 6 a to vyšlo o percento a půl. No. To nejde skočit. Já jsem mohl vypnout Facebooky. Aby mi to někdo napísal, by to mě neskakalo mi. Si to takto vypnem potom. Radši. Jo. Budu v rohu za chvilku, takže to je snáhles. Nedoskočím prostě, není možný. Kolik to je, 4? A není možný. Tak jsem tady, takže... Op! Dobré. Pozor. Můžu skočit? No. Ne. Ano, jsem na tom stejně. Do pierdole. Tak skákej. Ne. Mě to posunulo. Nevýhoda je na devítky. Nejde se to rozdělat. Ale já to dal. Já to dal na druhý pokus. Ok. Já jsem cuvo. Tak. A tady zase se zaseknu. Nejde skočit. Já jsem to dal na druhý pokus. No tak ty. Co já? Ne, však a tady to asi nepůjde skočit, tady jsou, tady mám jenom dva bloky a tady musím skočit daleko. Tady nevím, jestli to půjde. Tu. Ty vole, to je ještě řádek okolo. Ty vole, já myslím, že tam jsou ty bloky náhodně a mu to ještě jeden řádek. Ale dal jsem to. Spam point. Tak. Ne, však to nejde skočit. On tak dám to opět pokusu a potom se rovná. Taky už chytá nervy? Přesně jak bylo v pravidlech. Nechytám nervy, ale tak mě se nebaví to tady jste dokola skakat. Proč ne? A padať. Aspoň se obřeješ, venku je zima, venku je nějaký, no teď už tam 21 a ráno jsem stával, bylo 14. Někde kolem ty 8. Jak je u vás teďka? Slunko nesvětí, to jo, je to fakt super. No že se žene fronta, tady pršelo přes nos, tak vám se to teďka teprve žene. Minulou noc to nepršalo trošku víc. Jo, pršelo? Dost. Tak. Jaká je lava? Pokus. Zimné. No. Tak, to skočil jsem to. Já to přeskočil! To fuck off. Sorry, já můžu to... Nevím písať. Ale to nervy nemám, takže... Prosím tě, co tam hlavně ulož. Hej, no když jsem viděl písať, spavn. Zase jsem to přeskočil, tu kostku. Když už se tam dostanu, taky přeskočím. No to prdele, už tohleto. Ježiš. To zabudl, že jsem snědl Adventure Mode. Zda survival. Tak já mám taky survival. A já se nechci zničit skoro, jsem si řekl ten Avenger, jsem to tak začal buchať. A opravdu za? To nic, to zase nic nestane s tím. To tak má být, to je větrání. Co pak, potíš se, že potřebuješ větrání? Tu keď se tak pálíme, tak to smrdí, ta člověčina, tak se to vyvětrá. A vtedy jsem to skočil. Co pak? Taky? Má spojení? To přesko... Taky, prostě se přerušuješ, vůbec, nevím jestli vůbec něco říkáš. Máme spojení? Ale server snad nespadl. No konečně. Co se stalo? Nevím jak. A to bylo jenom v TS-ku, ne? No, tak... Já jsem plaval v hlavě, tak nevím. Já jsem prostě byl v hlavě a nič. No jenom, že bylo úplně ticho, že jsem tě ani neslyšel, ty jsi mluvil. No veď ani je tě bylo bolák prostě. Ale to tam muselo být pořád. Hej, ale tak to už není normálné.
Nedávajte boky na tu hlavu. Tak jste to lidi slyšeli. Nedávajte na boky nad hlavu. A já s tím musím souhlasit, je to na prd. Ty boky nad hlavou. To si tu mám skakat a udělat furt do hlavy. Co to je? No tak to si počkej, tam jak jsou ty tři. Tam se teprve dostaneš. Ty vole, víme, já s tou hrujím remix, ty vole, víme jak... Ty vole. Hej, ty boky bude ničit, jakože já nedoskačám ten park, bo tam nad nami ještě další rádu, to prostě tam nebude. A by se bylo v pravidlech neničit boky? No to už jsem jeden zničil. No co? To skvělo dole. No a co? A to znamená, že musíš ničit celou mapu. To až potom na konci, ty antička. Teď ne. Jenom pěrdoli. Ale taky chceš říct něco pozbuzujícího? No. Na konci si toho boukneš tu mapu. S radostí. Co? S radostí. Jak? Jakože jsem teda robotko, takže jako nervy nebudím na to. Takže jste úplně se mi dali, ale to mám nervy. Svoval se na třetí mark. Ach jo. Čo je to, však to je nubat, to je nič, to je 4400 venka, to je nič. A nejlepší by byl ten týpek, pamatuješ? T10 useless tank. A to někdo v skupině napísal. Teraz. Jo? No, by som mu otrhal obě dvě ruky. Tak mu to napiš. Už nevím, kde je ten príspevok. Som si to nechtěl zodkujko. Zakir? Budeš teďka točit, já musím udělat střih, mám telefon, no tak točíš tak. Okej, okay. Já tě trošku pohekujem. Okay. Zastavím okay, v těbe okay. Nějakým zázrakům. Ty vole, jsem se rozběhl. Oh, já jsem boky nad hlavou, yes, konečně. To se mi skáče, taky zrobte mapy. Vidíte, jak to jde ľahko. Hej, spawn point si nedávám, co si už dám, protože jsem daleko. Goro mi to bude zavadzať, trošku sa ho shodím. Možno. Ešte bude za srandu, že mi tu bude ešte zavadzať. No tak tam si nedoskočím. Pozor. A tu sa ešte tu pokyne toho posledu. Tak chod na bok, nie? Tam. Spadni. Hm. Zavadzať tu bude. I. Ale napierdali zase 4 boky. A zapadá slnko. Takže to bude vidno aj tak, nie? To celka epicky vyzerá, to nechám tak. Ty vole. Si mega autista, si to rozprávam sa na sebe. No tak. Zase keď točím video, tak tiež sa rozprávam. Sám so sebou. No ty vole. Tak to už je normálne. No, funguje. Tak som skočil si nepoky, no. Ale tu no. Tak som tu, a proč som umřel? Tak je. Oh my god. Proč som umřel? No. More. Co je? Mě by zajímalo, proč jsem umřel. A čtyři bloky. Si odmutní mikrofony. Jo, vidíš, tam mám se ještě utec, co? Nepočujem tě, kamo. No tak, jsem... Už? No pěrdole, zase 4 bloky. Už neslyšíš? Mhm. A mě by zajímalo, proč jsem umřel. To já jsem tě musel štupnout, nebo jsem se nemohl rozběhnout. Pěš. Do pěrdole tuna, já tady 4 boky smažím z mapy. Alebo tam postavíme jeden vlastní, co ty na to. Smysl. Ne, neskočil jsem to. Co není, dík, gadžo. Hovorím jako cigan. Bo to je super. Ty už si to skočil? A to už nesi bok. Nie.
Tak já se taky dám game mode, protože... Ne, já to prostě ty 4 bloky nevím. To prostě tam, kdy máš 4 bloky, musíš už být rozběhnutý z dalšího skoku. Tak to skočím vždy. Tyto dvere jsou dobré. Ach, ty já jsem to přelítý v kreativu. Nic tak. Prostě, by někdo išel domů zpity a tak by otvoril dvere, by nabural, by rozbil nás. Co potom? To by ho odblokoval. Ne, mi vyšel krok. Ten to chtěl dát jako profík, dáš ty čas prosím tě den. Co to asi píšeš? Ty nepoznáš to video. A do prdele. Nepoznáš chuja bobra? Da. Tak to je, tak to dám do videa. Tu na. No co? Tak je to tu, no tak teraz to lidi můžete vidět. Já to tu prostě dám. To video. Ty to nepoznáš, ej. No. Tak to, tak to ne, to tak to budeš už poznať. Z té OP, to prostě, polek nahaňa bobra, no. Kašu má to. Konec první místnosti, OK. Ještě 5. Volik 6, ne, napsáno, že jich je. Tak. Co tu je? Váš další checkpoint, kašu na to. Zekir Goro. Co? Já jsem počítal, že to budeš mít ty lakší. Zekir Goro, a jo. Aaaa, 4 bloky. Já jsem tam mal vůbec 4 bloky. Jo. Už tam 4? To jsou 3. 4 tam jsou. Já už tam mám. Já říkám na tom druhý skoku. A čekej na mě, když tak. Ne, 3 tam máš. To prdele, já to přeběh. No nahoru. Já to přeběh, to nebylo vůbec vidět. Spawn point, tak. Vy tam máš 3? 4 tu nesu nikde. No. 1, 2, 3. No, dobrý, už to taky vidím, co mi asi zdálo. No, to jsou dobré dvere. Ještě čekej na mě. Dobře, a korva pobe, a chuju. Tady v rohu si dám. Je, on to zase zničil. Čo, já jsem si to chce vyskákat. Tak, tady si dáme další uložení pozice. Tak. Já jsem to ještě bez spawn pointu asi. No, vidíš, jak jsi dobrý. A pak, že ti to jde. O, velká vidím. Dětina. Vidím. Velmi velká. Co je to, čo je? Co? A, pojdeme tam. Jo, jdeme tam, co se tam vypadá, že tam vede. Begaj, rychle, begaj. Jsou tam nějaký dveře. Aha, ty jsi tu. Tak co pak tu máme napsáno? A třetí místnost. Pozor. V této vesnici je vaším úkolem najít klíč a poté si vyzvednout další instrukce v této bedrock komoře. Hodně štěstí při hledání. Tak, Zekir? No. Domluvíme se, že ty hledáš venku a já vevnitř? No, ta obráceně. Já venku, ty vevnitř. OK. Když tak prohlídnu ty záhonky, jestli tady něco není. Ha? Něco jsem našel v kostele. Tam je česká, ale přemýšlím, jak se mám k ní dostat. A už asi vím jak. Čárky biznis. Kde je ta dole? Tady. Co to na ní je? Ale klíč, mám klíč. Mám to. Páčka. Ne, to mě hodíš. Ne, že jo, jsem běžel tady po té zahrádce a neukoukám. Halo, tam je truhlo. Tak. Co je rozbit? Ha. Co tam je? Cekin. Tak. Co je tam ho napsáno? Počkej. Nyní jste na souřadnicích, teď bude, počkej, teď bude vaším úkolem portnout se na... Já nevím, kde jsem portnout. No, hovor. Ano, já vím, je to celkem daleko, ale je tam další část mé mapy, hodně štěstí a zatím si vedete dobře, Lucka. Takže X je 1061. No. Y 4. Mám. A Z 245. 1000 bloků. Dobrý.
Ej, kamo, čau. Tom's 3, tak get the fuck Hala, out. vesničan, nech ho, nech ho. Vítejte, nyní Šikana. pokračujte dále po cestě ke zbytku této mapy. Hele, kovárnu maj. Tak jen ty pravou, já levou. OK. Počkej, tady bude Tak něco napsáno. aj tam bylo. Pokud mohu poprosit, tak se běžte pát do obou kováren, OK. Co tam bylo? No. Botičky, hele, diamant. Mečík a toto, krompáčen. Já jsem dostal diamant. Máš můj diamant. Naše ty zamřeš. Co to je? Tentokrát tam není láva, ale Void. No taky tak ty umřeš taky. Tady umřeš taky. Tak běž. Počkej, a tu mám boky nad hlavu. No do pěr dole, ta tam boky nad tak, ne? No počkej, ty spadně ještě tak ticho. Jo, padám. Ale spadl z první. A přišel o ty instrukce, ty vole, doufám, tam nebylo ještě něco napsaný. Ale myslím, že ne. Musíš úplně asi na okraj. No a kde jsem? Nevím. No vidíš. Ale však... Ne, já to neskočil, ty jsi to přeskočil, co? No. Hele, to vypadá dobře v těch šejdrech. Počkej, já to já se rozepěknu. Boky nad hlavou, prostě rakovina. Ne, já to nedal. Horše, jak hrát těch 44. Tak je zničíme? Ne, už netřeba. O, cheater, cheater. Ty jsi taky zničil blok, tak to ne. Hej, nech to. Běž, no já ti to podkopuji, tam ten blok. Skoč. Podkopuji ti to. Já ti ho podkopu. Ni. Čau. To je debil. No víš, tak já si počkám a počkám si, až to skáčeš. No to je jedno. No počkej. U mě máš žádné opečko, mě se si dá spawn point. Já už jim to nevěř. Ale můžu tohle, Ne. Ti portím taky tady tě ho vidíš. Taky přestáň. Čau. To je debil. Kam je to porte? Přestáň. Jo, schody. Taky, jak to... Hej, dík, to čo jsem to je vody pod vámi. A tak hodně štěstí. Je blbec. Hej, to pojď! Jasné. Spawn no, tak point. To je další logika, logika, fakt. Enjoy, ahoj. Konec páté místnosti. Na na na. Na na na. Hlavu z hůru, už vás zbývá pouze poslední místnost. Já bych vychcený, jakože to je logika, hej, tak tam takto vodu. No. A s vodičkou, Goro. Čau Zakir. Škoda. Škoda radostný. Hele, kdo mě portl 50 000 bloků daleko? To mě bylo 50 000. Tak 80, no. Ne, to mě bylo ani stovky. Tam bylo nějakých 8 000 iba. Čau. Nubak. 84 416 48 009. Počkej, ty. Až toliko? Ty to ještě víc. 489 000 je to zetko. Ty vole, takže no 500 tak... tisíc bloků jste porto. Tak já jsem nevěděl, kolik jsem tě až. Ty vole. Jo, tak neříkej, že jste porto nějakých 1000 bloků, jo? No tak já nevím, kolik jsem do toho nekliknul. No tak vidíš, tak teď už to víš. A on má kreativ, to je hajzl. Já jsem iba tu chcel opravit blok. A tam už je konec, tam má na to kašu už taky. Ne, však to zaskáč. Já jsem to těž doskákal. Jo, v kreativu. Ne. Jo. Čo? No tak si pozri na video, no. Že jsem to preskákal v kreativu. No tak dobré, ne. Prostě nubak. Jo, to říkáte, který se nemohl trefit do vody? Trafil jsem se na prvýkrát. Ale spadal jsem.
Takže netrefil. No, bo tam byl jeden blok ten vody. Gratuluji. Gratuluji vám dohrání této mojí další mapy. Doufám, že jste se u ní moc netrápili. Nebyla snad vůbec těžká. Au, děláš. Kop se kopeš. Jdeš někam. Drží ti. Počkej, já to chci dočíst, aspoň mě to nech. Všechny skoky jsem testoval, šli v pohodě a úspěšně skočit. To je blbec. Ale hele, taky přitošlo všechno skočit. Tady píše. Aha, no, tak celkem jsem tu položila 8534 glassbloku. Já vím, není to moc, ale i tak, hodně štěstí na YouTube i v reálném životě. Budu se na vás těšit u mojí další mapy. Až na něco přijdu, tak ji opět dostanete. Zatím ahoj. Tak jo, tak ukončíme to, toto je. Pokud chcete, můžete se na této mapě naposledy vyspat. Taky jde. Ukončíme to? To prostě jaké vajíčka. Tak. Co jsme dali skrýt třeba tady? Tak to, co ty na to? Můžem? No. Když to dá jako náhledňák, tak. F2? F1, F2, tak já mám náhledňák, co ty? No já. Tak jo, já taky mám šejdry. Tak jo, nějak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkuji za skvělý, doufám, že se vám video líbilo, pokud vás zapojete ohodnotit, najdete naše hodnocení přečteme, s jakým má koukám ještě energie, takže mu asi dám další parkour mapu. A pět bloků, nech tam je, hej, bloků jsem. A nebo bloky nad hlavou, viď? Tak jo. Alebo díry v zemi. No. Tak jo, no a zase teda někdy u další parkour mapy. Ahoj. Čus.